asi otočit, tyjo. Tak se otočíme tady. Tak jo. Takže... Zvonič. Nádherný město a v létě totálně namrdaný turistama.
došel signál. No, tohle je bohem zapomenutý kraj. tady, co to je?
zima. Zima. Ty vole 4 stupně. Do prdele, zatopit. Topíme. Teplo. Ty krávo, 4 stupně. Do prdele práce. To není žádný léto tohleto. No si vole. Good evening. How are you doing? You all right? Here we go. Lovely. Oh, sorry, I thought you were giving it to me then. Right. Oh, thank you. You're I welcome. have a pass card, you see, that we take and drive. I thought you were giving me that. I don't need receipt for that. Okay, thank you very much. Thank you too. Bye-bye. Have a nice day. Bye bye. Bye. Já jsem tu jedinej, kurva. Tak co, skočíme do moře? Moře! Jo. Tak jo, poslední jízda, jedem domů dneska. Ty vole, už aby to bylo. Už aby to bylo.
Pojede to, nebo to nepojede? Ty, ale tam čekají na Vánoce, nebo... No, to je dost, ty vole. Co? Počkej. Jo, 43, to jo. 43. 22,54, výborně. To je hezké. Hezky vidět řetěz. Šupky. Šupky dubky. No to jo, že by to bylo zrovna nějak stabilní, tyjo, to jako úplně není asi. No ty kráso.
Ale že mi jde říct, ať si popojedu dopředu. Já to tušil. Tak jo, no, tak jedem dopředu. Auto? Ty vole, Hyundai. Jsme tu celý 3 auta.